Takže otevřeme ten megabox, doufám, že tam něco bude, nevím kolikátka. Počkej, to se mi nezdá. Ne. Čau, já ti vítám u dnešního videa a dneska tady máme video z mého čtvrtého účtu, já vím, o třetím jsem vám ještě neřekl, ale chystá se jedno úžasné video, které možná vznikne třeba za rok. Jen to dá prostě strašně moc práce, navíc na tom účtu skoro nejsem aktivní, takže v nejbližší době to úplně neočekávám, ale myslím si, že v nejbližší době, možná ne v nejbližší, ale prostě myslím si, že do pár měsíců by mohlo vyjít i video z třetího účtu a důvod, proč jsem z něho ještě video nenatočil, je ten, že prostě jednou jsem to točil a vůbec mě to nebavilo a jako ten střih pak. A taky nechci, aby nás v jedné určité věci někdo předběhl, protože myslím si, že to je určitě je to spousta lidí schopno, když se budou fakt snažit, takže vám o tom řeknu někdy jindy. Nicméně, už jen podle názvu tohoto klubu jste, tohoto účtu jste si mohli všimnout, že tady budeme hrát pouze s Brawlerama na Pavru 1, což není už v dnešní době úplně originální, ale chci si to zkusit, bude mě to bavit. Mám tady přichystané 4 boxy, ty si ale neotevřu, protože si chci fakt nechat na nějaké video a třeba, že bychom neměli ani všechny rérky a udělali třeba 100, 150, ne-li třeba i 200 boxový opening, to by bylo neskutečné. Nicméně, co si určitě vybereme, je tady Trophy Road od toho prvního Brawl Boxu až po tady 25 pavrů, které nám jsou vlastně úplně k ničemu. Nicméně dostaneme 2 nové Brawlery a doufám, že z těch 3 Brawl Boxů taky něco padne, protože už jsem dneska otvíral vlastně první box na tomhle účtu, jo, v shopu a teďka zpětně mě to docela mrzí, protože jsem si to mohl nechat na tohle video, jo. Nicméně, nebudeme to zdržovat, jdeme na to. 12 coinů. Omlouvám se, kámoš zvonil na zvonek, jestli jdu ven, tak jsem byl venku, tím pádem se nedotočil box, protože se mi mezi tím zhasla obrazovka, což se moc omlouvám. Doufám, že vám to nevadí, ale jak můžeme vidět, tak pravděpodobně nám padly 3 gemy, což je fajn. A jdeme si to teda dále vybrat. To znamená, teď tady máme Nitu, takže nový brawler s powerem 1. Uvidíme, jak se nám s ní bude dařit. Další Brawl Box. Uvidíme, jestli tohle nebude třeba Brawl Box, kde nám něco padne. Není. 13 coinů, 4x Barley a 6x Shelly. Vlastně powery nám jsou úplně k ničemu. Nicméně máme tady Showdown, takže fajn. Už jen kvůli Star Tokenu. Další Brawl Box. 17 coinů, 5x Nita a 10x Shelly. Unlockneme Colta. S tím by se dalo něco uhrát určitě. Nicméně Brawl Box už tu žádný nemáme, což mě dost mrzí. Tak výborně, Brawl Ball, to už je třetí mod. A 25 pavrů je úplně jedno, na koho dáme to třeba na Colta, je to fakt úplně jedno. Nicméně máme teda 2 nové Brawlery. V shopu se nám nabídlo něco, jo, asi level, ne level, to tu bylo už, tak jo jasně, asi, ne, to nebudou skiny, nebo, to je jedno, jo, budíš, nicméně, já si stejně myslím, že kdybychom otevřeli ještě jeden box, tak by něco padlo, jako rare brawler, nicméně už to kašlem, tak s kým si zahráme, si s Coltem, už jsem ho chtěl upgradenout, což samozřejmě neuděláme. Jaká je mapa na solech? Dobře, tahle. No, budiš dáme teda sola, zkusíme Colta, pak dáme Barleyho, ten by tady mohl být asi lepší. Tak uvidíme, jak se nám bude dařit. Aha, můj je mi špatný. Nice.
tady na začátku to bude tak strašně jednoduchý. Ty logy, tu energy, jak myslíte, že tu někdo kempí? Asi těžko. Nice. Tak já jsem to nechtěl brát původně, nicméně. Kde je ten poslední hráč zbývající? Tady je Energiak, takže ho vezmem, počkat. Bylo by dobré prvního najít. Tady je, už ho mám. Tak čau, už zdrhá, ten to asi u mě trošku bude, no. To vypadá. Chtěl jsem ho nechat na to. To bylo schválně jinak tohle, jo. Já jsem ho chtěl zabít jedním hitem, což... Nevím, jestli se povede úplně, neproháněj mě. Tady by měl být energy drink, ano. Pamatuju si to dobře. Tady se hned spawnuje další. Na to vyhrajem, tyjo, tohle. Tak nic, no, asi ho teda nesundáme jednou ranou. Nicméně máme tu výhru, to znamená rank up. A start token. A výborně, další levely. Tohle bude dost. Výborně. 128, kdyby byl ještě double token even, tak jsme z této hry dostali 256 tokenů, což by bylo úplně neskutečný. Nicméně, máme teda dva boxy do plusu, což je hodně v pohodě, bych řekl. A nebo teď si zkusíme třeba tu Nitu, jo? A pak dáme toho Barleyho a pak bychom to ukončili, nevím vůbec, jak to máte dlouhé. Uvidíme, jak se nám bude dařit s Nitou. Myslím si, že Nita by zrovna šla, protože na tom našem třetím účtu, ano našem, nejsem tam jenom já, uvidíte. Pak se to dozvíte určitě. Dobré, tak tam jsme měli Nitu, myslím, dokonce na 15 se s Pavrem 1, takže to by možná šlo. Dáme tu medvěda, to ti začátečníci nebudou úplně čekat. Nicméně on si prostě nemůže poradit s medvědem. On půjde do zóny, ne? No vypadá to, že aspoň ví, co je to zóna už. Nestihl se dohýlovat, pro tento power si s dovolením skočím. Tady Roza vzala power, ale tohle se mi nelíbí. Tohle se mi skutečně nelíbí, jo. Nicméně ona je blbá, takže dobrý. Ona je mě sundala, si myslím. Chodíme tu medvěda, proč ne? Počkat. Chodíme medvěda třeba tamhle, mně je to fakt jedno. Ahoj. Výborně, počkáme si na energy drink. Počkat. Hezky. Přesně na toho jsem čekal. Myslíte, že ho sundáme na ránu? Ne. Tak média ho musí dobít. Pojď. Pojď. Pojď, médio, hezky. Okej. Okay. Máme tady další výhru. Tady se budou lehce získávat ty trofy. Teď zkusíme dát toho Barleyho. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Jinak samozřejmě mám Wizard Barley skin, abych se mohl připojit samozřejmě zpátky na hlavní účet. Ale já nevím, mně se prostě líbí více tamten, ale tak myslím si, že vám se bude líbit víc asi Wizard Barley, tak si s ním zahrajeme. S Barleym si myslím, že to půjde, protože Barley... toho mám docela rád upřímně a jak už jste mohli vidět, už jsem s ním pár her hrál a myslím si, že s ním to bude dost v pohodě. Tohoto poka bychom mohli zkusit zabít. Hrál jsem s ním teda hry v Game Grabu, jo, samozřejmě Showdown jsem ještě unlocklý neměl. To jsem fakt nečekal, že ho sundáme. Jakoby čekal jsem, že ho sundáme, ale ne, že už na to bude stačit jen ta ultina. Myslel jsem, že ještě hit navíc, nicméně Přesně s tímhle jsem počítal, nicméně je blbej, totálně. Trošku jsem se lekl, nebudu kecat úplně. Nicméně toho Kolta se bojím. Jo, jasně. Chcípni, kamo. Kamo, já mám aim. Já mám tak špatný aim. Aha. Výborně, vezmeme zase Energiak. Ten El Primo mě štve, ten to umět bude, si myslím, tak... Ježiš, ten je docela solidně v pasti. Nicméně zabijem tu Rózu, pojďte, stihnem to. Jasně, dokonce ani ta ultina nebyla potřeba. Takže super. To je zase plus 10 pohárků, to je velmi pěkné.
Jinak mohli bychom se kouknout, kdy je vlastně další Brawl Box. Na 300 trofy, to možná dám ještě dneska, takže si myslím, že v příštím díle už bychom mohli dostat nového Brawlera. Nicméně, já se vám loučím pro tohle video. Ne, ještě počkejte, ještě je tu ten Megabox. Lidi, tak jo, už je po updateu a máme tady teda samozřejmě ten Megabox. Teď by byl docela fail, kdyby tady nebyl, co? Já si myslím, že z něho něco padne už. Co to je? OK, přestalo mi fungovat Brawl, nevím úplně proč, doufám, že pojede. Dobré. Takže vezmeme tady eventy. Jinak, když už je tady to video, tak tohle unlocknem, jo? Když je tohle konec videa pravděpodobně u vás. Takže otevřeme ten Megabox, doufám, že tam něco bude, nevím kolikátka. Počkej, to se mi nezdá. Ne. Prosím, hlavně... Jsem zvědavý, co tam bude, ale kdyby tam byly dva brouleři, já počítám úplně s tím, že to budou pavry, jo? Co tam bude? Oko a pavry, jasně. Takže fail docela. No nevadí, no, ale určitě dobrý nový brouler. A teďka si unlockneme všechno tohle, takže Bull. Brawl Box. Nový event. To je Roborumble, které mi je už k ničemu. Dáme to třeba na Bula, to je fakt celkem jedno. A poslední Brawl Box. Dobře, takže teď už se s váma opravdu loučím a čus!